Takže čau lidi, já jsem Graxis a vítám vás u mýho prvního videa. Je to ze hry Shakes and Fidget. Budu hrát zatím jenom na S7, tam mám 2 postavy a na S23 mám 1 postavu. A tady na S7 mám jednu z těch 2. Arno OOO, jsem v cechu Quake of Mega a podzemí mám tady Pantera a pana Koláčka, který ho furt nemůžu dát, ale teďka už to natáčím po druhý, proto se divíte, proč už, možná si divíte teda, proč mám už ty podzemka dopředu, ale já to právě natáčím po druhý, takže to. Zkusíme si teda arénu. Tady. Snad jí dáme. To jsme měli dát, ne? No. Když je to o 11 levelu menší človíček. Tak, tady, počkat, já jsem se ani nekouk, to je jedno. Nevadí, jdeme na druhou postavu na S27, na S7 a to je Hlenaský, který jsem dostal od kámoša v 5. levelu a teďka jsem ho dotáhl na 108, ale nemám tu moc, není moc dobrý, má takhle docela špatný podzemí. Arénu se ještě musíme počkat, protože, jak jsem říkal, už jsem natáčel, teda předtím se mi to nepovedlo. Spíš se mi to ukončilo z technických důvodů. Tak. Počkáme si ještě 30 sekund a zatím budeme na S23, kde máme level 13 a je to Skaras a cech mám Lords of the Dragon. Ne, Lords of the Dragons a právě nám odešel nějaký donat. Abych se snět, no, škoda, že nám utek. Tak a možná tady nejsem houbař, jsem jenom na tom Arno OO jsem trošku houbařil. Možná budu zase, podle toho, jak se na mě budete koukat. Pak bych teda dal i nějaký to protáčení možná, ale tady nehoubařím. A mám teda Gryffino Draka, protože jsem se ho koupil hned, jak jsem začal. Jak jsem měl na začátku asi 25 hub. Nebo 30, já nevím teďka fakt. Ale jo, tady máme, jo. Tak si dáme teda úkol nějaký. Jo, ještě podzemí. Tady máme 3. a je to nemrtvý, ale to asi teďka nedám. No, uvidíme. Jej, teď se mi to seklo. Pardon. Teď se mi to nějak seklo. Dobrý. No, tak jsme ho nedali. Musíme se nějak vylepšit. Sakra, teď se mi to nějak seká. No, to bude dobrý, ale... Tak. Ještě tady. Tak. Dobrý, nebo ne? Jo, dobrý. Tak, dáme si nějaký quest. 6, co je lepší? Tuto je lepší. Tak. To je ono. No. Teď už se mi to začíná nějak sekat, protože taky už pozdě večer, tak už je slabší internet, a to nevadí. Ještě se koukneme do zbrojírny. U všech postav. Nejdřív teda na Ardnovi. Tady, no,
nic. Jo, ještě čaroobchod, čarák. A tady nic. O, počkat, to bych si i koupil. Jo, to si určitě, na to se našetřím, určitě. A tuto nechci. Tak, jdeme na Hlunovskýho. Ano, není to moc dobrý jméno, ale jak říkám, dostal jsem ho. Možná. Tak, tady se mi nějak nic moc... Nebo tuto? Ne. Zatím se mi to nic moc nelíbí, až na tom ten náhrdelník. Ale tady u Hlunovského nějak ne. Nevím. To. Co je na to, co je na to. Tak ty taky nic, jo. To mám teda radost. A ještě teda... Tak začneme u čaroobchodu. To si koupím. Zkusíme ještě. Výborně. Taky máme líky. Jo, dobrý, pěkný. To OK. Neskrývá si něco pod tučím. Aha, já už na to nemám. Super, no. Počkat. Ne, žádný takový, ne. Tu ten bych si možná taky koupil. Jo, ten se asi taky koupím, akorát se zase na něj našetřit. Jo, ten si určitě koupím, to se mi vyplatí. Tak. Zkusíme zasázet, na mě co padne, třeba tohle. No, výborně. A máme to hned. Co? To můžeme prodat vlastně. Takhle. No a máme to. Ale tady se nám rovnou skrývá další elík. No, ten se mi ale nehodí. Na průzkumníka. No tak to by bylo asi všechno k tomuhle videu. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, čímž mě strašně podpoříte a u dalšího videa čau.